Čau, čau, čau. Jsme tady znovu a projdeme celý svět. Já jsem Maxim a sledujete Maxim Chart. Dneska máme druhý díl. Jste připraveni? Já jsem úplně připraven. Tak nastup a jdeme na to. Tak nebudeme tak daleko, budeme tady v Polsku a vám dáme tam muziku. Ale to nebude Vafarna, kterou znáte, ale to bude top modelka z Polska, která se snaží zpívat. Anna Kurnik, teda Anna Rubik. Od tamtej pory nic tylko wypiekam, aż góra ochenków po sufit zalega. Z chleba upiekłam ściany, krzesła i obrazy, zamiast łez okruszki toczą się po mojej. Celá tahle polská písnička je o chlebu, o chlebu. Ty triky, co tam dali, prý je to sválně. Ale jak ona, ta modelka, jezdí na ten jezečík. Líbí se vám to? Náš finský rapper Žužu neuspěl, škoda, to byl můj favorit, ale na Facebooku, na moje Facebooku, naše diváčka Žužu mi dala tip na tenhle klip, je to korejská animovaná diskotéka. My food, homie. Tenhle klip korejský, je to oranžový karamel, a oni se inspirovali takzvaným Erodes evropský, a pro korejský Erodes to je úplně exotika, je to pro vás také erotika? Podívejte se na Maxim Charts a co se vám tam bude líbit, jestli je to Korea nebo Polsko, no dejte like. A kdo bude mít víc lajků, asi postoupí. A kdo se vám nejvíc líbilo na našem Facebooku, byla to Nota Marie z Maďarska. Tahle maďarská zpěvačka Marie Notár vyhrála v Maďarsku talentovanou soutěž a také vyhrála u vás ECBC, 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 ECBC. Moskrav, vám děkujeme, že nám posíláte tipy. Posílejte dál na Facebooku i na mail maximchat@.tv a z toho vybíráme a u toho uděláme velký show. Je to všechno dneska, nezapomeňte, my se ještě sejdeme příští týden. Odabo.